Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa, dneska to bude zase líčení a dneska jsem si chtěla vyhrát s tady tím krásným modrým stínem z make-up paletky od Makeup Revolution. Jak jsem říkala, že je nádherný, on je fakt nádherný, je krásně pigmentovaný a nevěděla jsem, do jakého líčení ho zapojit, tak tohle z toho teda vzniklo. Tohle, tady ten typ líčení by byl hezký i s nějakou tmavší barvou klidně. Jako, nebo ne takhle výraznou, nějakou nositelnější, třeba do hněda něco, nebo do černa, kouřovky. Protože tady ten výsek se mi tam docela jako líbí. Že to tak docela vynikne, ta modrá tam. Snad to nevypadá jako monokly na videu. Nevím, ve skutečnosti jako... No, jsem s tím nikam nevyšla, ale jako na hraní dobrý. Takže toho jsem z toho teda vytvořila a pokud teda chcete vidět, jak jsem si s tím líčením vyhrála, tak můžete koukat dál. Dneska budu používat, řekla bych, docela dost paletek. No, já začnu tady tou Makeup Revolution. A vezmu si jen tady tenhle ten světlej stín a dám ho teda do záhybu. Jen tak úplně lehce. Tak, teď si vezmu Zoeva 96 palet. A tady si vezmu takovou jako nějakou modrou. Řekla bych, že půjdu možná... Já nevím, no. Zkusím tuhle. Lehce. A stejným štětcem. A takhle do záhybu. No a teď si vezmu tu hlavní barvu, kterou chci teda dneska používat, a to je teda tahle ta modrá. Uvidím, co z toho vyleze, nevím, jestli to bude vypadat dobře. Ale tak jako zkusím a dám mu teda do záhybu. A protáhnu vlastně až tenka víc dopředějíc. A ten prostředek nechávám volný. Já tam zkusím dát trošku i tady tu fialovou, ona se pak ve skutečnosti promění v takovou modrou, protože není fialová. A zase to trošku rozblendím. A trošku i nějaký černý, vezmu tady tu Vogue Essence, jen tak maličko. Tak, teď jsem trošku tady ty barvičky od Alverde, pak jenom trošinku. Vezmu si paletku od Naras. A tady tenhle ten takovej dobežová stín. Nanesu přes celý víčko a pokusím se nějak úplně jako precizně. Což nevím teda. Tak a zase to maličko, jen ty hrany přejedu. Jo, teďka bez řasinky to vypadá divně. Teď to vypadá jako takový ty monokl, co nechci, ale dobrý. Teď si vezmu tušku od Avonu, Super Shock. A jen takhle lehce objedu ty horní řasy. A trochu rozmažu. No a teď řasenka.
No a teď si půjdu dát ještě pod oči korektor, zapudruju, dělám si obočí a vrátím se zpátky. Tak dodělám si ty oči a na waterline na spodní si dám černou tušku od Essence. Trošku slzí. Vezmu si tady tu jakousi fialkovou tušku od Miss Sporty a tu teda nanesu na podél takhle spodních řas. Já mám to takhle není vidět, ale potřebuji. Já to použiju jako bázi. Vezmu tady ten fialový stín od Essence a ten nanesu teda na spodní víčko. Můžu tam přidat ještě trošku tady ty fialové tady ty paletky. A už akorát teda řasenku na spodní řasy. Teď doděláme teda obličej, oči máme hotový. A já se vezmu bronzer od Essence, tady ten starý, ale dobrý. To je jediný bronzer, u kterého jsem fakt dosáhla jako nějaký hodna. Tvářenku použiju jen takovou jemnou, tady tu od Colorami 301, protože už jako pozornost vztahujeme na oči, tak chci zbytek takový jenom jemnej. A trošku i rozjasníme. No a na rty použiju trošku od zervy od stínu Rose. A přesto dám rtěm kus kosmetického kufříku, takovouhle. To je světlonko, ale stejně skoro nevahrují. No a tohle už je teda celý líčení. Tohle trošku výraznější líčení, už to není na denní nošení, ale chtěla jsem nějak vyzkoušet tu modrou barvu z té paletky, tak tohle z toho vyšlo. Já to můžu přiblížit ještě. Kde jsem ostrá. Tak tohle už je teda celý video, já doufám, že se vám líčení líbí, že si třeba taky s ním takhle zkusíte vyhrát a já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!